Dobrý den, zdravím vás, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám, za to oslabení na týdenním grafu, ale vlastně může jenom páteční seance, protože až do pátku si americký dolar držel zisky a před tím obrovským oslabením proti japonskému jenu, o kterém se spekuluje, že to byla intervence japonské centrální banky, ale tato prostě nepotvrdila zatím, tak vlastně před tímhletím pádem dolaru japonský jen oslabil na nejnižší hodnoty od roku 1990. Z hlediska důležitosti byl asi nejdůležitější pátek, takže já bych tentokrát začal u zpráv z Japonska. Japonská inflace, tak ta zrychlila, nebo aspoň jádrová, zrychlila z 2,8 na 3%, což je teda nejvyšší růst za posledních 8 let, ale upřímně jako na to, jak významně japonský jen oslabuje už prostě přes půl roku, že to už je 7-8 měsíců, tak mě trošku překvapilo, jakože to nebylo víc, protože Japonsko prostě musí importovat spoustu věcí a s výrazně slabší měnou je racionálně očekávat, že si prostě budou importovat inflaci. Takže zatím, jako ano, že jo, je to nejvyšší růst za prostě za 8 let, ale pořád to není, že jo, nějak jako dramatický. Ale tahle ta zpráva a hlavně rozhodnutí japonské centrální banky, že budou navyšovat to jejich nakupování dluhopisů. Jo, oni budou nakupovat nejenom tenor mezi 5 a 10 lety, ale taky mezi 3 a 5 lety. Tak vlastně tyhle ty dvě zprávy to vedlo k přesvědčení, že jako žádná změna ze strany centrální banky Japonska se prostě nechystá a právě to způsobilo ten prostě růst, jo, na ty nový maxima, kdy jsme se tady dostali, že swingový maxima, kdy jsme se dostali k hodnotě prostě 152, což je teda nejvíc za posledních 32 let. No a právě pak Wall Street Journal, tak ten prostě, nebo respektive byl tam prostě článek napsaný jedním novinářem, který je jako autoritou prostě na Fed a jejich odhady. No a právě on tvrdí, že Fed na tom příštím setkání, který je teda 1. až 2. listopadu, takže navýšej o 75 bodů, ale že potom budou navyšovat jenom o 50, protože ta komise, prostě členové, někteří členové té komise mají obavy o vliv na ekonomický růst. Takže to zobrazuje, řekněme, jakoby rozkol uvnitř prostě Fedu. No a potom právě do toho ještě přišla šéfka pobočky Fedu v San Francisku Mary Dalyová. A ona poukázala na rizika, že Fed může velmi snadno jako přeutáhnout tu monetární politiku. Takže najednou prostě začalo to nadšení vůči americkému dolaru mizet, no a právě prostě v průběhu té doby, že jo, přišel na ten obrovský výprodej, jo, ono to je vidět, že prostě sice to nebyl jako tak rychlej výprodej, ale byl jako o to významnější. Pokud vím, tak prostě zatím nikdo z japonských činitelů nepotvrdil, jestli to teda byla intervence nebo nebyla, ale tak jako vypadá to, že byla. Oproti japonskému jenu měl americký dolar skoro 2 týdny nepřetržitýho posilování, takže prostě na nějaký retracement tady opravdu asi jako byl čas. Navíc to, že long na americkém dolaru je prostě přeplněný obchod, tak to víme všichni, že jako všichni mají otevřený long na americkém dolaru. Jo, před pár týdny jsem poukazoval na to, že když se prostě všichni shodnou na tom, že americký dolar bude dál posilovat, tak to pravděpodobně znamená, že ten vrchol není daleko. Jo, většinou to prostě tak funguje. Nicméně, jestli to teda byla intervence nebo nebyla, tak to ministerstvo financí japonský, že jo, potvrdí až teprve v té svojí pravidelné zprávě. Zajímavý je, že tu první intervenci 22. září, tak tu potvrdili okamžitě. A teď se prostě k tomu jako nechtějí vyjadřovat a prostě mlčejí. Ta tragická komedie s názvem Politika ve Spojeném království, tak ta teda úspěšně pokračuje. Britská premiérka Liz Trussová, ta už to má po 45 dnech taky za sebou. Byla na pozici premiérky vůbec nejkratší dobu v historii. To ten ministr financí, který ho vyhodila před týdnem, že Kvartenk, tak ten měl druhou nejkratší službu v historii. Sloužil 38 dní, ale stále je to o 8 dní víc než Ian MacLeod. Ten přestal být ministr
ministrem v roce 1970 už po 30 dnech, ale zase u něj to bylo kvůli tomu, že umřel na infarkt. No. Teď se mluví o tom, že by se mohl vrátit na scénu Boris Johnson, který mimochodem je pořád vyšetřován. Takže to je opravdu jako fascinující. Odhadovat vliv na Sterling se bojím, protože když vyhodili Kvartenga, tak jsem si říkal, že nějaký longy na Sterlingu by mohly jako být dobrý, protože by Sterling mohl začít posilovat, protože prostě dojde, že jo, ke zrušení těch navrhovaných opatření, blablabla, bla, bla, jo, ale mám obavu, že prostě tahle story ještě není u konce a trhy nemají rádi politickou nejistotu, jo, takže za týhle situace, byť si myslím, že většina toho oslabování Sterlingu už je za náma, tak prostě další oslabování jako nelze vyloučit. Pak jsme měli inflaci na Novém Zélandu. Jo, ale já jsem zapomněl ukázat pár screenshotů tady. Takže tohle to byla, že jo, ta jádrová japonská inflace. Právě tadyhle je prostě vidět, jak ten, že oni držejí ten desetiletý výnos, prostě oni tvrdějí blízko nuly, ale je prostě na 0,25. Nicméně ten 20letý a 30letý, on se vlastně neustále jako dál navyšuje. Takže bude prostě zajímavý jako sledovat, že jo, co s tím chtějí dělat, když se podíváte na celou tu výnosovou křivku. Jo, to je taky křivka, prostě tohle, jako začínáte prostě pod nulou. Ale jak, prostě je pořád příkřejší a příkřejší. Jo? To znamená, že oni tady uměle udržujou prostě tuhle tu část, jo? Tato ta část neroste, nicméně prostě tato ta část roste. A že v porovnání s měsícem, jo, jako to, že se změnilo to za 6 měsíců, tak budiš. Ale jako ten růst je poměrně významný i po, jako po jeden měsíc. Takže byť ty hodnoty jsou v absolutním měřítku výrazně nižší než prostě ve Spojených státech, v Británii, jo, v Austrálii, tak ale prostě rostou a ten růst zase jako není až tak pomalej. Jo, takže stejně s tím prostě jednou budou muset něco dělat. No. Pak jsme teda, jo, my jsme začali mluvit o novozélandské inflaci. Ta meziročně byla vyšší, než se čekalo, ale aspoň byla nižší než minule. Nicméně mezikvartální byla výrazně vyšší, než se čekalo. A právě kvůli tomuhle překvapení se začalo mluvit o tom, že by zase, že by mohli zvýšit o 75, jo, že oni navyšovali o 50. No a myslím si, že těch 75 je jako realistická možnost. Novozélandský dolar z toho těžil hlavně na krosech. Myslím si, že jako už to chvíli trvá, ale že by to mohlo pokračovat ještě chvíli. Inflace v Británii, tak ta v září se vrátila na dvoucifernou hodnotu, jo, na 10,1%. Minule, že zpomalila na 9,9%, ale prostě stále se drží blízko těch 40-letých maxim. No. Pak teda v Kanadě, tak tady už po třetí za sebou vlastně došlo ke zpomalení, nicméně vlastně oni zase mají poměrně vysoký růst cen potravin, jo? Ten stále prostě trhá rekordy vlastně k tomu navyšování sazeb v Kanadě, k tomu se dostaneme za chvíli. Pak jsme měli zprávy z trhu práce v Austrálii, tam byla míra nezaměstnanosti beze změny, ale to množství nových pracovních míst výrazně zklamalo. Jo? Takže intradenně se kvůli tomu australský dolar dostal pod tlak. Zvlášť třeba, pak se podíváme na australský dolar, novozélandský dolar, ten prostě klesal. Tento týden, jestli jste si chtěli odpočinout od ekonomických reportů, tak vás zklamu. Jo? Každý den máme nějaký reporty, který mají prostě schopnost kompletně změnit všechno na trhu. Nechci je zmiňovat jich hodně, ale musím zmínit to středeční navýšení sazeb v Kanadě. Tam se čeká 50. Ale myslím si, že byť ta inflace zpomaluje, a tak kvůli té jádrové inflaci, že je racionální nebo realistická možnost, že by navýšili o 75. Jo. V takové situaci na krosech by ten kanadský dolar mohl posilovat aspoň pár dní potom. Potom je taky samozřejmě čtvrteční zasedání Evropské centrální banky. Tady se čeká navýšení té základní reposazby o 75, logicky. Bude se čekat na nějaký signály, které ukazují jako na odhodlání Evropské centrální banky dál navyšovat. Protože když se podíváte na ty zhoršující se data, a tudíž prostě
jako vyšší riziko recese, která prostě přijde, tak ono to zase není až tak jednoznačné. No a potom, že jo, kvůli tomu mýmu pohledu na japonský jen, který už jsem popisoval mnohokrát, tak mě zajímá to páteční zasedání centrální banky v Japonsku. No a samozřejmě nezapomeňte na americký HDP a prostě na tu britskou politiku, jo, protože tam prostě kdo ví, co se bude dít. Pak mám tady ještě pár takových, no, tady jsem zapomněl ukázat novozélandskou inflaci, měl jsem to přehozený, no to je jedno. Prostě tady jako vidět, že ano, trošku jsme zpomalili, ale prostě furt, že je to blízko, řekněme, toho sundového maxima. Z hlediska amerických dluhopisů, tak prostě dál ty výnosy rostou, což znamená, že ten úrokový diferenciál je pořád zajímavý. A já mám tendenci jako souhlasit s lidma, který tvrdí, že dokud se nezastaví růst dluhopisů, nebo jako výnosů dluhopisů, tak neuvidíme minimum na akcích. Nicméně, já si myslím, že pro pár dní nebo možná i týdnů, že by jsme mohli vidět nějaký retracement. Jo. Ale prostě ten dluhopisový trh zatím tady žádný zpomalování nevidí. Co se týče indexu amerického dolaru, tady je prostě vidět, jo, jenom prostě ta konsolidace, že jo, v pátek jsme měli nejdřív takový trošku růst, ale prostě neudrželi jsme se tam, propadli jsme a já si právě myslím, že bychom teď mohli prorazit prostě na trošku nižší hodnoty. Pro mě je důležitá tato zóna, jo, tohleto předcházející minimum, to je těsně nad 110. Pakliže zůstaneme nad 110, tak je pořád ten uptrend zdravý, pořád i v pořádku a prostě můžeme přemýšlet o dalších dlouhých pozicích. Kdyby jsme měli prorazit pod 110 a zároveň pod 109,60, tak by to tu situaci zkomplikovalo. Tady vlastně je vidět, že máme tady neustále, že jo, vyšší maxima, vyšší minima a teď najednou tohleto maximum už je pod tímhletím maximem. Takže tady je teda otázka, jestli se jedná o nějaký krátkodobý zastavení před tím, než tady vytvoříme další maximum, což by potvrdilo, že ten uptrend je pořád zdravý, anebo jestli prostě ten uptrend už začíná být unavený a díky tomu, že jsme nevytvořili první, že jsme nevytvořili nový maximum, tak jestli už to není první známka o tom, že prostě už ty longy zase nejsou tak super. Takže tady to je opravdu teď důležitý a kdyby jsme měli průraz pod 110 a 109,60, tak máte nejenom nižší maxima, ale nižší minimální hodnoty. A když vidíte po takhle dlouhém uptrendu nižší maxima a nižší minima, tak to je první prostě jakoby potvrzení, že najednou už dává smysl lézt do krátkých pozic. Co se týče Bitcoinu, tak jestli se chcete koukat na něco, aby vás to pěkně uspalo, tak se můžete podívat na Bitcoin. Pro srandu králikům jsem si říkal, když už jsem tady měl minulý týden ten podivuhodný graf porovnání výsledků britských dluhopisů a Bitcoinu, mě totiž fascinuje, jak stabilní je to mexický peso, jo? To jsem fakt nečekal. Tak jsem si říkal, tak jako schválně, jak je to, že jo, za poslední rok. No a kdo by to tušil, já jsem to musel, že jo, obrátit, aby to nebylo jako euro proti dolaru, ale dolar proti euru, že jo? Aby to bylo jako, aby byla ta základní měna dolar a ta kvótovací měna, že jo, euro a mexický peso. Jo? Tak vlastně, kdo by to tušil, že prostě mexický peso za rok bude takhle stabilní, jo, to, jako na to, co se na trzích dělo, vlastně na všech trzích, na komoditách, na dluhopisech, na akcích, taková volatilita, takový změny a to mexický peso si tam prostě sedí na té své hodnotě a nikam se nehybe, což je opravdu velmi, velmi zajímavý. A kdo by to řekl, že mexická měna bude výrazně stabilnější než evropská. Tak. Co se týče těch hlavních měn, já jsem to tady říkal mnohokrát, že vlastně kdykoliv se dostaneme k těm klouzavým průměrům, tak prostě budeme spekulovat ve směru trendu, vycházelo to prostě od začátku roku a samozřejmě je možný, že to vyjde i teďkon, ale já mám pocit, že kvůli tomu obratu, který jsme viděli v pátek, kvůli tomu, jakože
je to, řekněme, i částečně fundamentálně daný, protože tady se očekávalo, že prostě ta finální výše sazeb se nedostane tak vysoko, jak Fed původně počítal. Tak si myslím, že bychom tady mohli ještě prostě kousek růst. Já bych rozhodně nechtěl doporučovat krátké pozice na dolaru tady. Jo? Lézt na, ani na jedný z těch měn bych prostě nechtěl jako prodat dolar tady. No, ale myslím si, že je reálná šance, že se dostaneme vejš a že potom budeme mít lepší možnost koupit americký dolar. Jo, takže i kdyby se ukázalo, že na tom indexu amerického dolaru prorazíme po těch 110, tak si myslím, že ten růst prostě není u konce. Jo, takže na euru domnívám se, že bychom se mohli podívat prostě 99,50. Měli bychom zůstat pod tímhletím maximem, že jo, pod paritou. Ale ještě prostě kus prostoru tady je, ta svíčka opravdu nevypadá špatně v pátek. Jo. Takže prostor tady je a kdybychom viděli něco takovýhleho, jo, že bychom prostě třeba celý týden, že bychom byli nad těma klouzavýma průměrama a pak zase tam začneme jako po tom růstu začneme konsolidovat, pak uvidíme zase nějakou takovou signální svíčku. To by bylo ideální, jo, ale myslím si, že prostě je tady dobrá šance na růst. Domnívám se, že bychom neměli vstupovat do krátké pozice na těchto hodnotách takhle brzo. Co se týče sterlingu, prostě kdo ví, co nám vyvedou ty britský politici. Ta zóna 14-10 je pořád platná, ale i tady domnívám se, že bychom mohli vidět takovouhle situaci. Jo, že bychom prostě se dostali nad ty, a oni se ještě ani nepřekřížili ty klouzavý průměry, ale myslím si, že je dobrá šance, že by se mohli překřížit a že by se cena mohla dostat nad a teprve potom, že by přišel nějaký pád. Takže já bych jakoby vyčkával a vstoupil do longu na americkém dolaru na lepších hodnotách. Jo, i třeba tady, vlastně tohleto je poměrně jako bearish formace. Jo, na takhle důležitý rezistanci. Když prostě prorazíte a potom uzavřete pod s takovýmhle stínem, tak to většinou je jako obratová formace. Jo? Na tom týdenním grafu ono to nevypadá zase až jako tak super z hlediska signální svíčky, ale prostě tohleto je platná formace. Takže teďkon ta zóna prostě 0,050, tak to by měla být jako silná zóna rezistance. Tam by se potom klidně dalo jako vstoupit prostě na 0,50 jako sell limit a prostě mít stop loss jako nad těma maximálníma hodnotama. Takže máte malinký stop loss, máte prostě, riskujete 30 pipů, ale můžete mít take profit prostě 150. Jo. Takže proto říkám, že bych to jako nechtěl prodávat tady. O trošku vejš možná, jinak jako víceméně, když prostě se podíváte, jako kdybyste se nekoukali na to, že jo, na to vlevo, tak prostě tady jako jsme v uptrendu, ty klouzavý průměry jsou pořád jakoby rozevřený, takže to ukazuje jako to krátkodobý momentum nahoru. Jo. Takže je to takový nejednoznačný, ale já si prostě myslím, že by ten americký dolar mohl teďkon chvilku oslabovat. Co se týče dolaru proti japonskému jenu, tak ten pád byl poměrně významný. Jo, jako takhle rychlej pád. Teď je otázka, co se stane. Že jo? Protože stejně tak, jako když proběhlo, tohle byla ta intervence první, že jo, 22. A já jsem říkal, že pakliže prostě nedojde ke změně monetární politiky, tak prostě stejně to ten trh nezastaví, protože prostě nic se nezměnilo. Jako fajn, jako je sice hezký, že začali něco prodávat a začali si jako stěžovat na to, jak je jen slabý, ale prostě nic se nezměnilo. Pakliže v Americe máte prostě výnos na... Jo, pakliže máte výnos prostě 4,2% a desetiletý japonský vynáší 0,25, tak jako proč byste to nechtěli koupit, jo? Takže fundamentálně se něco prostě musí změnit. A myslím si, že je reálný riziko, že podobnej, i když méně rychlej růst, přijde i teď. Jo? Takže prostě oni ty dvě svíčky zase nevypadají tak až tak odlišně. A myslím si, že prostě teď ta zóna 150 by měla se udržet. Po takovýhle intervenci tipnul bych si, že tak jako trh kompletně ignoroval, co se tady stalo vlastně během týdne,
tak si myslím, že teďkon už to nebude ignorovat. Že teďkon je ta zóna taková jakoby silnější a ten psychický vliv je o to silnější. Australský dolar, novozélandský dolar, prakticky stejný grafy. Ty klouzavý průměry nejsou překřížený, všechno to tu míří dolů, ale domnívám se, že prostě bychom tady, jakože je reálná šance, že se prostě podíváme o kousek vejš. Jo, takže o takových 100 bodíků vejš, kdyby jsme se podívali a tam potom long na americkém dolaru. Na kanadském dolaru, teď to ještě komplikuje, že jo, ty sazby v Kanadě to komplikujou, ale myslím si, že jestli navýšejí o těch 75, takže by bylo lepší ten kanadský dolar koupit na krosech, ne proti americkému dolaru, že chcete odfiltrovat vliv toho amerických dolarů, že ten to vždycky všechno komplikuje. No, takže tady já bych prostě řekl, že zůstaneme mezi 35 a 38,50. Domnívám se, že má Sterling dobrou možnost dál jakoby posilovat, jo? Takže po tom, co jsme se dotkli těch prostě 92,60, tak si myslím, že teď prostě cílovat těch 84,50 a dokud se tam nedostaneme, tak to prostě nekomplikovat, no, prostě to tady držet. Jestli máte shorty, tak je prostě držte, jestli je nemáte, tak tady ne, to jako spíš na těch 88,60. No, problém je v tom, že vlezete do shortu na 87,20 a teď se cena dostane na 88,60. No a teď to tam prostě budete držet, jo, prostě 3 týdny, než se to zase někam dostane. Takže proto jako z hlediska risk managementu je prostě vhodnější vstoupit do té krátké pozice na tomhletom, no, proti tomuhle maximu, proti té rezistanci. No a vlastně teprve, kdybychom se dostali pod 84,50, tak uzavřít shorty, obrátit a začít si budovat dlouhý pozice. Ty akcie vzrostly, můj negativní pohled na akcie se nemění, nicméně se domnívám, že až Fed oznámí, že začnou navyšovat pomalejš a nebo že už prostě nebudou dál navyšovat, že budou jako že se dostanou do toho vyčkávacího procesu, tak si myslím, že americké akcie půjdou nahoru. Ale myslím si, že ještě je to pořád jakoby předčasný. Takže tady krátkodobě domnívám se, že bychom se mohli dostat prostě 3900, možná 4000. No a tam zase jsou ty klouzavý průměry 100-200. Takže ta zóna 4000, jo, uprostřed mezi těma 100-200, to by měla být dobrá zóna pro budování krátkých pozic. Teďkon domnívám se, že bychom se mohli dostat na vyšší hodnoty. Německé akcie jsou na tom tak jakoby podobně. Jo. I tady si myslím, že bychom se mohli dostat prostě 13 500. Jo. Prostě pokus vejš. Myslím si, že prostě ten signál, že by Fed opravdu mohl prostě přestat navyšovat nebo navyšovat pomalejš, že by to mohlo mít tento týden vliv. Jo, uvidíme, že jo, jak to potom dopadne toho 2. listopadu. Zlato a stříbro, prostě jsme teď pod těma zónama rezistance, takže těch 16,82 pořád je to platná zóna pro krátkou pozici. A pak je ropa, Spojené státy oznámili, že vypustí dalších 15 milionů barelů z těch strategických rezerv. A myslím si, že to nebude mít nějaký vliv, nicméně jsem čel, že chtějí, kdyby se ropa dostala nějak mezi 67-72, takže by chtěli začít plnit ty strategické rezervy. To znamená, že z dlouhodobějšího hlediska ta zóna prostě speciálně blízko 76, že by to opravdu mohla být dobrá zóna support pro budování dlouhých pozic a ty dlouhé pozice by mohly být i, řekněme, jako dlouhodobější, že to není nutně prostě záležitost na 2 dny, ale že to může být klidně na několik třeba týdnů. Potom euro proti švýcarskému franku ani moc ne, ale mě se docela líbilo, jo, euro proti japonskému jenu, já jsem tady měl prostě zónu rezistance, zatím to tam jako vyšlo pěkně, ale nežli spekulovat na euro proti japonskému jenu, já mám pocit, že sterling proti japonskému jenu je na tom trošku líp, jo, protože když se podíváte na týdenní graf, tak vlastně tady prostě
už mnoho měsíců se snažíme dostat na vyšší hodnoty. A myslím si, že prostě mít tady nějaký takovýhle box a prostě kdykoliv se dostaneme do tohohle toho boxu, tak tam prostě něco prodat, otázka je, že jo, kam dát stop loss. Tohle to je měnový pár, který je extrémně volatilní, podívejte se na ty pohyby, prostě jako 120 až 170, prostě je to opravdu jako hodně, i intradenně, takže tenhle ten měnový pár je, myslím, lepší obchodovat s menší pozicí, velkým stop lossem a obrovským take profitem, protože tenhle pár, když se rozjede, tak opravdu jede. Takže tohle je docela jako dobře vypadající, si myslím, já to tam schválně nechám. Euro proti novozelandskému dolaru, to nám zatím vychází pěkně, jo, to bylo docela solidní, zatím to padá. Sterling proti švýcarskému franku, tady jsme nad těma třema klouzejma průměra, který už jsou správně seřazený, jo, takže tady prostě kousek prostoru je, nicméně, to, že švýcarský frank budou všichni chtít držet, zatímco sterling ne, tak to se asi nezmění, se domnívám. Takže prostě na nějaký krátkodobě na vyšší hodnoty ano, dlouhodobě na vyšší hodnoty ne. Sterling proti kanadskému dolaru, no já bych to teďko neobchodoval, no. Protože prostě těch vlivů je tam mnoho. No a kdo by to řekl, že prostě že znak stability bude to mexický peso. To mexický peso se prostě nehejbe. Ho tam schválně frkne. Upřímně jako nevím proč, ale když vidím takovejhle graf, tak vlastně mám spíš tendenci prostě říct jako short. No. Protože prostě tady jsme konsolidovali a tady jsme se utrhli z té konsolidace. Takže je velmi možný, že se tady prostě na 1976 zase otočíme, dostaneme se nahoru. Ale je překvapující, jak to mexický peso kompletně ignoruje ty výprodeje na akcích, výprodeje na dluhopisech. Jo, to se prostě v minulosti nestávalo. Takže tak jako sterling začal obchodovat jako měna rozvíjejících se trhů, tak mexický peso přestává obchodovat jako měna rozvíjejících se trhů. Je to takový docela zajímavý. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky, těším se na příští týden. Mějte se hezky, na shle.